Hezký den, vítejte na mobilnet.cz. Mé jméno je Michal Pavlíček a právě začíná 37. díl seriálu Retro. V něm zazpomínáme na 11 let starou Nokia 3510i, což byla následovnice populárních 33 a 34 desítek. Zároveň se jednalo o první cenově dostupný telefon značky Nokia, který nabízal barevný displej či podporu multimediálních zpráv. Hned v úvodu si můžeme říci, že Nokia 3510i byla představena ve druhé polovině roku 2002 a začátkem roku následujícího se dostala také na české trhy. Pojďme si tady telefon prohlédnout kolem dokola. Pro 3510 s ičkem za čísle byl typický barevný kryt doplněný o tyto oranžové boky, které byly podsvětlené a zejména vetně vytvářely velmi pěkné efekty, které byly právě takto podsvěcené oranžovým světlem, respektive diody byly bílé, ale oranžový tento kryt vytvářel oranžové světlo. Design vycházel ze starších modelů, například 3410, tedy poměrně kompaktní a směrem k displeji se mírně rozšiřující. Rovnou si tedy můžeme říci rozměry telefonu. Na výšku činili 118 mm, šířka byla 50 mm a tloušťka v celku příjemných 17 mm. Telefon skvěle padl do ruky, k čemuž přispívala i poměrně nízká hmotnost pouhých 106 gramů. Čelní straně dominovala výrazně podsvětlená klávesnice, což teď asi příliš neuvidíme, ale opravdu zářila bíle. Jak se můžete povšimnout, tak pryžová tlačítka neodolala zubu času a veškeré popisky se smazaly. Možná pouze z blízkosti můžeme ještě vidět náznaky zbylých popisků na alfanumerické části. Nad tlačítky se nacházíš barevný displej, který byl typ pasivní, dokázal zobrazit až 4096 barev a jeho kvality nějak vysoké nebyly, jakož nabízel rozlišení pouhých 96x65 pixelů. Raster byl tedy opravdu velmi viditelný, což možná bude vidět i na videu, když si telefon takto přiblížíme, tak si můžete povšimnout, že ikonka je velmi kostrbatá a celé prostředí tedy bylo spíše zajímavé barvami, nikoliv pak kvalitou zobrazení. Nicméně v roce 2003 šlo o poměrně bezpředmětnou záležitost, neboť telefon nabízel buď černobílý displej a pokud jste chtěli kvalitnější barevný, museli jste platit částky blížící se 20 000 korun. Po stranách se žádná tlačítka nenacházejí, to najdeme až na horní straně, typicky pro Nokia jde o vypínací tlačítko, které bylo opravdu z tvrdé pryže, například nyní po 10 letech existence telefonu se tlačítko opravdu tiskne velmi stěžka a zapnutí telefonu je úkon dosti náročný. Na zadní straně už je pouze logo Nokia, opět pryžové, s takovou prohubní, která byla takovou ideální k tomu, abyste si zde zapřeli prst a telefon se pohodlněji držel. Ve spodní části zadní strany už pak nechybí tlačítko, pomocí kterého jste uvolnili zadní kryt a dostali se k baterii. Ta byla mimochodem typu lithium-ion a nabízela kapacitu 950 mAh. Na spodní straně pak ještě klasická nabídka konektorů, ty byly kompatibilní se staršími Nokiemi, stejně tak baterie například, vše jste tedy mohli libovolně zaměňovat. Vraťme se na čelní stranu a řekněme si něco o výbavě telefonu. V ní jste mohli nalézt například telefonní seznam, které jste uložil až 500 kontaktů, ty byly více položkové, mohli jste přiřadit až 3 telefonní čísla plus ještě nějaké další poznámky. Nokia 3510i upoutala podporou Javy, bylo možné tedy stahovat další hry. Základní nabídka totiž byla poměrně chudá. Když se podíváme, tak na našem kousku najdeme pouze dvojici her. Standardně ale v Nokia 3510i byly hry 3, další jste ale mohli stáhnout. Do paměti se vešlo okolo 20 her tehdejší doby. Výhodou těchto her byly, že byly barevné, což bylo oproti konkurenčním telefonům s Javou opravdu výhoda. Stahování bylo poměrně svižné, neboť Nokia 3510i nabízela podporu datových přenosů GPRS, byť pouze 3D4, ale to ve výsledku nějak zvlášť nevadilo. Neopomenu znovu zmínit také podporu multimediálních zpráv, neboť předchůdce tohoto modelu, Nokia 3510, podporoval pouze příjem na černobílý displej. Zde jste si MMS také poslali a vše jste viděli na barevné displeji. Samozřejmě chybilo fotoaparát, který nebylo možné ani připojit, tak bylo u některých modelů konkurenčních výrobců běžné, nicméně to asi uživatele až tak netrápilo. Nokia 3510i se totiž prodávala za poměrně příznivé peníze. Začátkem roku 2003 se jednalo o částku zhruba kolem 8000 korun, což byla opravdu dobrá cena a zaručila Nokia úspěch, který trval bezmála 2 roky. Prostředí ještě můžeme závěrem proběhnout. To vypadá stále stejně jako na starších modelech, ale pouze se zahalo do barevného hávu a vypadalo tedy líbivěji.
Například grafika, různé tapety nebo polyfonní melodie, které Nokia uměla přehrávat. Ty byly mimochodem až čtyřhlasé. Prohlídkou prostředí si myslím, že zakončíme dnešní 37. díl seriálu Retro. Já vám tímto děkuji za pozornost a těším se opět za 14 dní u dalšího dílu seriálu Retro. Na viděnou.